Hezký dobrý večer, nedělní večer, dámy a pánové, po třech nedělích jsem tady zpátky, neříkám, že v plné síle, ale v většině z nich ano. Dnešní stream bude ve znamení skromnosti, jak jsem se teď tady přesvědčil před pár minutami, protože ze dvou rozhraní, která mi ukazují počet souběžných diváků, jedno nefunguje a je to to, které ukazuje to větší číslo obvykle, takže dneska budu velice skromný. Ale abych to s tou skromností zase úplně jako nepřeháněl, tak si hned na začátku udělám reklamu, protože ono to dnešní téma s tím souvisí. Udělám si reklamu na tuhle tu knížku. To je moje, prosím pěkně, poslední vydaná knížka, kterou bych jsem viděl, tak jsem slíbil, že až do Vánoc tady nevybrabčím žádné další téma, než z těch, která jsem už tady nějakým způsobem někdy probíral. Takže dnes tedy se začnu vrtat tady do této knížky a vezmu si kapitolu, ke které se mi mezi tím podařilo něco lehkého dobádat. Takže vy, co tuto knížku máte, tak i vy se dnes dozvíte něco trošku nového, protože se mi to pátrání podařilo posunout kousíček dál. Takže pojďme na to, mám to na 23 slajdů a je to z toho 6 stránek, takže se obávám, že ta půl hodina se nám trošičku nafoukne, tak, aby se nenafukovala moc. Stalo se to v pondělí 23. listopadu 1981. Jde vlastně o nejznámější neobjasněnou vraždu v historii Brna. Začal na veřejné bezpečnosti ječet půl centrální ochrany někdy po 8. večer s tím, že tedy v lékárně v Trnité ulici číslo 8. Se někdo pohybuje. Rozejel se alarm. Na místo vyjeli první čtyři služební vozy, první čtyři hlídky. Zjistili, že dveře vnější nejsou poškozené, jsou zamčené. V průchodu, který tam vede skrz ten dům na dvůr, který tedy vidíte, ten dům, který mimochodem už neexistuje, tak, že se tam zdržují dva mladíci, tak SMBC je měli za možné pachatele, tak ty dva mladíky zadrželi a každého jednoho z nich umístili do jednoho služebního vozu. Hlídat je měl jeden z těch čtyřech příšetších příslušníků. S jedním seděl, na druhého koukal do druhého auta. V tu chvíli ale se ukázalo, že sice dveře jsou v pořádku, ale alarm stále zní, takže bude třeba se vydat dovnitř. Nadstráž strážmistr Říčánek sehnal klíče, odemknul a dívá se dovnitř. Zjistil, že dveře schodby směrem do lékárny jsou vypáčené, Dovnitř ale nevstupoval, počkal na posily. Přijeli další dvě auta, což už v tu chvíli už tam bylo 6 aut a 12 příslušníků. A jak zní vyhodnocení zásahu? Emil Ševčík, míněno tedy podpraporčík Emil Ševčík, vrátil se do objektu a rozhodl provést jeho prohlídku. A dále také proto, že dle vyjádření příslušníků, kteří byli jako první v objektu, že svítí ve výtahu světlo, které při jejich příchodu nesvítilo. Ševčík určil tři příslušníky ke střežení vchodu do objektu, jednoho zvenku, dva zevnitř. Velitel z nich však neurčil, jejich jména totiž také neznal. Sám se třemi příslušníky, a to s nadstrážmistrem Říčánkem, pod praporčíkem Vilímem a nadstrážmistrem Dolníčkem, se odebral do vyšších pater budovy k provedení prohlídky. Všichni měli pistole v rukou připravené k použití. V té době prováděl nad strážmi mistr Macků o strahu dvou zadržených mladíků a současně střežil zadní vchod do polikliniky. Střežení prováděl tím způsobem, že seděl společně s jedním zadrženým ve vozidle a druhý zadržený byl sám ve, svém, ve, ve, druhém vozidle. To už jsem vlastně říkal. Tak, všichni čtyři příslušníci tedy vyrazili do horních pater, přestože vypáčené dveře byly od lékárny v přízemí. Možná je Zmátl ten svítící výtah. Každopádně se dost podivili, když za malý okamžik zaslechli střelbu z přízemí. Pojďme se podívat dál. Toto jsou samozřejmě originální fotografie z místa činu. Vyhodnocení zásahu pokračuje slovy. Nadstráž Mr Press prováděl střežení hlavního vchodu polikliniky z hlídkového vozidla, které bylo zaparkováno na ulici. Když uslyšel střelbu v v objektu polikliniky, připravil si pistoli k použití a šel po schodech ke dveřím hlavního vchodu, které byly otevřeny. Po rozhrnutí závěsu slyšel sténání, ale nic neviděl, protože uvnitř byla tma. V tomto okamžiku došlo také k výstřelu, kterým byl zasažen. Po svém zranění se odplazil do průjezdu polikliniky do vzdálenosti přibližně 10 metrů. To už byl prosím pěkně třetí střelený, protože e, první dva, Pavel Ševčík a e, strážmistr Krejčí, dostali zásah právě při těch prvních výstřelech, když se pachatel rozhodl, že se prostě dostane ven. Pojďme dále. Čtvrtý postřelen. Nad strážmistr Macků, který ve dvoře střežil zadržené mladíky, uslyšel z objektu polikliniky hluk a rány, které byly jako výstřely, které však za výstřely nepovažoval. Současně uviděl, že zevnitř budovy jsou rozbíjeny dveře vedoucí do dvora, ty vidíte tam zatím automobilem, do dvora a, z nich vyběhl mladý muž, asi 175 až 180 cm vysokých hnědých vlasů, oblečených červenou bundu a rifle, který nesl objemnou tašku. Po spatření tohoto muže vystoupil z vozidla a přehradil mu u automobilu cestu do průjezdu, kterým chtěl uprchnout. Muž zastavil, počal obíhat auto z druhé strany, přičemž nadstráž mistr jej nadběhl a vyzval jej k zastavení. Na to muž reagoval tím, že asi ze dvou metrů střelil stráž mistra do břicha a prchal průjezdem do ulice Trnitá. Takže přátelé, máme tady čtyři postřelené příslušníky, jen to hvízdlo, další minimálně tři příslušníky ve vyšších patrech, kteří tedy skutečně úplně netuší, co se děje. Pojďme, pojďme, tedy, pojďme tedy dál. Ano, toto je identikit pachatele. Okamžitě tedy byla nařízena akce u závěra, kdy se vydali hlídky na jednotlivá místa v okolí. Zároveň na místo dorazilo celkem 201 příslušník Zboru národní bezpečnosti. Přijeli tři obrněné transportéry, výbava, dva samopaly, dvě odstřelovací pušky, čtyři služební psy. Celkem 14krát megafonem vyzývají domnělého stále přítomného pachatele v budově, aby se vzdal. Když jim to křičení do tmy na 14x nevyšlo, tak se po třech hodinách odhodlávají tedy, že do budovy vstoupí. Do budovy vstoupili a zjistili, že tedy do, dovnitř se vloupal jenom jeden pachatel a že už je dávno pryč. Kudy jim utekl, to objasnil jeden z psovodů. Vidíte to na tom plánku, kdo zná Brno, ten si to dovede představit, Mimochodem, místa okolí se v poslední době docela změnilo a mění se. I nadále docela se tam staví. Pojďme dál. Co tedy mají? Muž ve věku 18 až 30 let, výška kolem 180 cm, oblečený do červené silonové bundy a džín, střílel z pistole Parabellum z 1908. Na místě nechal dvě po domácku, vyrobené látkové tašky, ty vidíte, v nich následně zajištěny kočičí a psí chlupy, zbytky polyvinylacetátu, který se používal při výrobě barev. Na místě ještě našli dva cigaretové nedopalky, určili z nich krevní skupinu A1. Našel se ještě otisk boty, <kly> pardon, <kly> digitální hodinky kvarc a nějaké daktyloskopické stopy, z nichž jedna údajně dobře upotřebitelná. Stanovené hypotézy. První hypotéza že tedy v loupání spáchal narkoman či parta narkomanů. Následně veřejná bezpečnost prověřila naprosto všechny narkomany. Hned následující den po přepadení v úterý vysílala Československá televize mimořádnou pátrací relaci a v ní ukázala tyhle ty dvě fotografie. Tyhle ty dva chlapce podezírala z toho, že by v tom mohli mít prsty. Byli to Libor Hajdík, František Holíček, O den později po těchto dvou vyhlášeno celostátní pátrání, mezinárodní ještě ne. Zároveň ve stejný den se ozývá pražský hotel Alkron, že oba dva chlapci se ubytovali právě zde. Praští SNBáci vymysleli velmi sofistikovanou akci, protože na místo zatčení těchto dvou byly vysláni hned sedm z uniformovaných příslušníků. Čtyři příslušníci se skryli na recepci, aby využili momentu překvapení, až chlapci přijdou. Další tři se schovali na tom pronajatém pokoji, kdyby náhodou moment překvapení na recepci nevyšel. Nevím, co motivovalo příslušníky SMB k tomu, že si mysleli, že chlapci by z recepce utíkali na pokoj. Nedává to úplně smysl. Když je tedy nakonec na nějakou divočinu nedošlo, moment překvapení soudruhům vyšel a chlapci překvapení u, jako uváděli, že vlakem přijeli večer a že se den předtím ubytovali v hotelu Belvedere, zjistili, že skutečně byli v Praze a by tedy prokázali. Takže tihleti dva, pokud máte sloní paměť, tak si možná můžete i pamatovat onu pátrací relaci z listopadu 1981. Takže slepá stopa, pojďme dál. Tohle je plánek, kde vidíte jednotlivé stopy, kde všude bylo něco zachyceno, většinou, jsou to, většinou je to balistika. Dále tedy bylo vyhlášeno pátrání po si Miroslavu Dvořákovi, Tomu je věnována, bohužel není tam jeho fotografie, několik desítek stránek toho z onoho spisu. Nic nezjistili. Zjišťovali jeho styky, i jeho vyhlásili v televizním pořadu Federální kriminální ústřed na Pátrá, možná si ho pamatujete. A dvořák se jim druhý den jako přišel přihlásit, co jako, o co jako dé, jsou druzy. Zjistilo se tedy, že nakonec z podezření z vraždy a vloupání do lékárny byla nezaplacená útrata ve vinárně Valdek, což bylo teda poměrně slavná vinárna v Praze, kde tedy byl nějaký problém s placením. Další stopa vyslýchán, vyšetřovan bývalý příslušník Zboru národní bezpečnosti Josef Nenza. Na místě totiž byla nalezena sekerka, která byla domácí výroby. A oni právě si vzpomněli, že soudruh Nenza si kdysi vyráběl sekerku. Takže tahle stopa byla taky prověřena. Nic. V lednu 1982 ovšem pátrání dostalo nový rozměr, protože si e, při procházení podobných případů e, soudruzy zjistili, že onen neznámý pachatel chodil do Trnité vlastně dá se říct jak, na, na, jak do samou obsluhy. E, jak... E, píše policejní záznam, z dosud provedených vyhodnocení případu Trnitá vyplývá, že případ z 23.11. navazuje na sérii krádeží vloupáním do této lékárny. 13.12.79, 8.1.79, 14.9.80 a také shodné rysy vloupání do ginekologické ordinace v Modřicích okres Brno-Venkov spáchané dne 5. února 79. U všech případů je způsob provedení schodný, kdy se pachatel pravděpodobně v objektu nechal zavřít, vyčkal odchodu posledního zaměstnance, potom vypáčil dveře, vylištoval skleněné výplně dveří do lékárny, respektive do gynekologické ordinace. Vyhodnocením odcizených léků bylo zjištěno, že se zaměřil na léky s protibolestivým účinkem, které po požití alkoholu zesilují tento účinek. Uh, to je bohužel taková špatná, nešikovná věc. Uh, já jsem tady přečetl to první datum ano 13.12.78. ne 79, omlouvám se tady, uh, jsem si to špatně přepsal. A, a, taková, řekněme, marnost, nad marnost. Toto jsou další e, fotografie e, z místa činu. Vidíte tam tedy části výbavy e, postřelených příslušníků SNB. E, zároveň jsou tam tedy i krevní stopy. E, v květnu 1982 e, už nadřízením e, dochází trpělivost. Je založen speciální tým Trnita, což je vlastně, dá se říct, takové, esembácké novum. A jsou stanoveny čtyři verze. Pachatelem podle té první je osoba závislá na drogách a návykových lécích, pochází z řad narkomanů. Verze 2. Pachatelem je osoba z řad kriminálně závadové osobnosti, z řad kriminálně závadových osob, takhle ano. Vloupači páchající trestnou činnost pro druhou osobu z řad spekulantů z léky. Hypotéza 3. Pachatelem je osoba z řad bývalých nebo současných zaměstnanců polikliniky nebo osoba mající vztah k těmto zaměstnancům. Varianta 4. Pachatelem je osoba zajímající se o léky, která má jisté znalosti medicíny, případně osoba, která odcizených léků používá k praktické nedovolené činnosti mezi kriminálně závadovými osobami v souvislosti s prostitucí, kuplístvím, včetně kriminálních potratů. Prosím, tady stojí za to říct, že dvě z těch verzí jsou naprosto mimo a jsou to ty verze, které jim dali největší práci. Skutečný e, narkoman těžko bude v první řadě krást ginekologické léky. Zároveň podle verze 4 kriminalisté prověřili všechny studující i nedostudované mediky což ovšem úplně nedává smysl v tom ohledu, že, a to jsem neřekl, pokud si to vybavuju správně, tak každý z o něch zasažených policistů dostal dva zásahy což znamená, že onen neznámý střelec, dá se říct, takzvaně tuploval, jo, že nestřelil po jednom jednou, ale minimálně dvakrát, aby si pojistil, že skutečně svého protivníka zneškodnil a řekněte mi, který medic, který ještě nebyl na vojně, něco takového bude umět. No, samozřejmě pak tam byla ještě slepá stopa Miroslav Bartoš, což byl zase další, další v Brně údajně poměrně známá osoba, nic se nezjistilo. Zajímavá zmínka v tom spisu bylo, cituji, u potřebitelných stop byla zjištěna schoda z otisky prstů domácí osoby Hugo Greinera prosím, jméno Hugo Greiner, který měl stejný otisk údajně jako pachatel, tak tohle v tom spise dále není vůbec prověřováno. Což je teda úplně, no, nedává to úplně smysl, neptejte se mě na to, proč to proč to tak udělali, sám jsem na to v případě mohutného přemýšlení nad vyšetřovacím spisem opravdu nepřišel. Další zajímavá stopa, byl lékárník Petr Jakubovič, nejprve laborant na rentgenu, později příslušník Zboru národní bezpečnosti v době podezření řidič taxislužby. Podezírali ho od října 1984, tedy vlastně už tři roky po spáchání činu a pořád nic. Vyšetřovatelé si na něj dokonce udělali analýzu, z jakých hledisek pachateli odpovídá Zjistil, že v době vloupání byl u sboru národní bezpečnosti a ani v jednom z termínů vloupání nebyl v tu chvíli ve službě. Navíc jeho manželka pracovala v té době jako magistra v lékárně. A pak přišli ještě na jednu zajímavou indici, a tady budu citovat ze spisu, v souvislosti s operativním šetřením k rodinným příslušníkům Petra Jakuby, Jakuboviče na Slovensku, které proběhlo od 20.11.84, bylo služebním záznamem sděleno, že otec Desider Jakubovič, který od roku 60 do roku 81 byl lékárníkem v lékárně Pribeta, Okres Komárno, prováděl v tom období různé machinace s léky pro ženy. Konkrétně prodával léky pro ženy na přerušení těhotenství a jiné ženské choroby, o kterých prohlašoval, že je sám vyrábí. Také při receptech od lékařů měnil tyto léky a prodával ženám svoje. Tam je ovšem ještě jedna taková zajímavost. Petr Jakubovič v den, kdy se to přepadení stalo, byl povolán z odpočinku a dostal za úkol starat se ve vojenské nemocnici o postřelené kolegy. Takže pokud to byl on, tak by tedy k, opětoven, k, opětovnému setkání mezi pachatelem a jeho oběťmi došlo velmi, velmi brzo, velice záhy, když to nikdo netušil. Tady je docela... Docela zajímavá věc, že soudruzi zjistili, že mají trošičku problém. V březnu 85 chtěli Jakubovičovi nasadit do bytu štěnice, a což teda jako na jednu stranu je záležitost v totalitním režimu docela běžná, ale nikoli zcela triviální. Takže byla požádána státní bezpečnost o spolupráci. Státní bezpečnost získala takzvaný opěrný byt. Opěrný byt bylo místo, kde se odkud se vlastně takovýhle zdálení nebo dlouhodobý odposlech mohl dělat nemohlo to být teda moc vzdálené. Vzhledem k tehdejší bytové situaci a nedostatku bytů, to vlastně je do dneška, tak to nebyla zase až tak jednoduchá z záležitost. Ovšem, když už se ten opěrný byt podařilo sehnat, tak se zjistilo, a sice, v rozpracování Jakuboviče zatím není pokračováno, protože v současné době nelze provést zavedení zvláštního technického úkonu Dagmar a Anabela v bytě Jakuboviče, jelikož pracovníky 6. odboru státní bezpečnosti Brno bylo zjištěno, že Jakubovič má dveře do bytu opatřeny magnetickým zámkem maďarské výroby, který nelze otevřít jinak než originálním klíčem. Takže zjistili, že tam má tak dobrý zámek, že ani soudruzi ze státní bezpečnosti se dovnitř nedostanou. Pokoušeli se Jakuboviče prověřovat ještě mezi jeho kolegy, ale zjistili, že se s ním nikdo nekamarádí, že se s ním nikdo nebaví, protože se mezi taxikáři rozkřiklo, že byl u SNB a přestože byl u SNB pouze do roku 83. Tak ho měli za nasazeného konfidenta a nikdo s ním nic vůbec jako nechtěl mít. Takže to úplně ne, stopa Jakubovič se nevydařila. Sně ne, tak se nakonec zjistilo, že nesedí krevní skupina ani daktyloskopie, takže stopa Jakubovič byla, byla opuštěna. Potom tam byla ještě Karlovarská stopa, což byla skupina narkomanů kolem Zdeňka Svobody a Petra Pěkného. Ti byli prověřováni v letech 83 až 85, protože mimo jiné kradli stejné léky, ale zase se to nic z toho se nepovedlo prověřit. Pojďme dál, pojďme k, k té stopě, která nakonec vedla k pachateli či pachatelům, kteří nakonec nebyli potrestáni. Respektive potrestán. Toto je vlastně snímek z přepadení čerpací stanice nedaleko Trnité, čerpací stanice v ulici opuštěná, ke kterému došlo 17. listopadu 1982. V tomhletom případě byly nalezeni pachatelé a ono se to vyšetřovalo ne jako loupež, ale jako pokus o vraždu. Protože obvinění. Václav Novák a Petr Čoupek. Václav Novák je úplně vlevo, Petr Čoupek je ta prostřední fotografie. Tak když tedy okradený čerpadlář zjistil, že je okradený, tak se vydal pronásledovat oba lupiče a Václav Novák, když už ho pomalu dobíhal, tak se proti němu z nějaké pětimetrové vzdálenosti otočil a střelil do něj pět ran z pistole a způsobil mu velmi vážná zranění, kvůli kterým byl tedy mnoho týdnů čerpadlař v nemocnici. Oba byli usvědčeni a odsouzeni. Václav Novák dostal 12 let na tvrdo. A v tu chvíli právě přes tenhle ten případ se ten zamrzlý případ v Trnité začal tak jako pomaloučku rozmotávat. Václav Novák před svým zadržením pracoval v zednicko-tesařské skupině, byl podle něj, podle kolegů, byl velmi spolehlivý a pracovitý. Tady už je to, co vidíte nahoře. Tak to je záznam z věznice ve Valdicích, kde tedy seděl Petr Čoupek. Ten nedostal 12 let, ten dostal 10 let. A ten doznal dalším spoluvěznům, že před spácháním trestného činu v Opuštěné se s Novákem připravovali na loupež na poště v Lížni a tak dále. A s tím, že teda se pomalu Čoupek odhodlával k tomu, že přizná i to, že toho, toho přepadení v Trnité se dopustili s Novákem. Zároveň tedy dole je tedy postřeh k charakteru Nováka právě z té e, zednicko-tesařské skupiny, e, s tím, že tedy byli docela překvapení jeho kolegové, když tedy e, se probírala ta střelba, tak Novák byl údajně klidný, což jim teda nakonec teda trošku nesedělo k tomu, že potom zjistili, že to jako udělal. No, pojďme dál. Petr Čoupek se následně v roce 1986 ve vězení tak nějak jako. Povolil A přiznal se, že v případě Trnita dělal Václavu Novákovi křoví, že hlídal v uvozovkách z protějšího, z protějšího chodníku, aby nikdo nepřišel. No a když přijeli příslušníci, tak vzal dráhu. Jeho výpověď naprosto se dělá se všemi zjištěnými okolnostmi. A dá se říct, že vlastně čoupek toho Václava Nováka potopil a, a, jasně ukázal na něj. Tady je tedy znovu tedy identikit onoho neznámého, můžete to porovnat s tou skutečnou fotografií. On, těch identikitů tam bylo víc, jeden, minimálně jeden, pokud vím, tak byl bez fousů. Jo? 13. června 1986 se Václav Novák ke spáchání trestného činu přiznává. Vysvětluje, že už od dětství se znal se dvěma chlapci s původem z Řecka, který tady vyrůstali a v roce 1976 se do Řecka odstěhovali. Dvakrát ročně údajně jezdili na návštěvu a chtěli po Novákovi právě ginekologické léky, kterých byl v Řecku nedostatek a které se tam dali velmi dobře zpeněžit. Takže on se je snažil, on se je snažil tedy zazásobit tím, aby získal peníze, protože se chtěl dostat za svou sestrou, která žila v Austrálii. Co přesně vypověděl? Do prostoru lékárny jsem se dostal, začal jsem prohlížet regály s léky. Jak jsem tam byl dlouho, nevím, moc ne, snad 15 minut možná mí. Nestačil jsem se ani pořádně rozkoukat a zorientovat. Ani jsem nenašel žádný z těch léků, které Jura chtěl a měl na seznamu. Tašku jsem položil na zem, vytáhl jsem seznam od Jury a svítil jsem si na něj baterkou. Parabelu jsem měl v pravé boční kapse bundy. Již doma, než jsem šel na vloupačku, jsem natáhl parabelu, to jest měl jsem ji připravenou k okamžité střelbě. Tak jsem ji měl v kapse. Pak jsem najednou uslyšel v budově nějaký hluk. Zjistil jsem, že někdo prochází budovou a hrozně jsem se polekal. Zhasl jsem baterku, strčil jí do kapsy k pistoli, seznam jsem strčil do náprsní kapsy, chytil tašku a snažil jsem se skrýt. Neměl jsem zdání, kdo by to mohl být. Potom to byly okamžiky, začalo to hrozný, co se stalo a z čeho jsem úplně zničený. Já chtěl utíct, protože jsem viděl, že jsem chycený příčinu. Začal jsem střílet po všem, co se hýbalo a snažil se najít sebe menší skulinku, kterou bych unikl. Střílel jsem pravačkou, kabelu jsem měl přehozenou přes krk a rameno zprava doleva na levém boku. Kudy jsem běžel a kolikrát jsem vystřelil, opravdu nevím. Vím, že to byli příslušníci a to zvyšovalo moji paniku. Kudy jsem běžel, nevím, doběhl jsem domů a Petr tam ještě nebyl. Míněno Petr Čoupek, který mu dělal to křoví. V bytě jsem se převlékl a to do jiných džínových kalhot fialové mikiny koženého saka. Vzal jsem si hnědé polobotky, pistoli jsem uschoval do úkrytu pod kachličkou v koupelně. Potom jsem šel zase ven a díval jsem se po Petrovi. Uviděl jsem ho, jak vychází z restaurace Praha na ulici Dimitrovově. Takže to je přiznání. Po přiznání by se dalo očekávat soud a odsouzení. Vladimír Matoušek napsal knihu Nejhrůznější brněnské vraždy, ve které tedy tenhle ten čin popsal. A píše tam, že když tedy měli toho podezřelého, tak mu jeho advokát vysvětlil, že pak, když sedí 12 let za vraždu a dostal by se k soudu za další vraždy, takže mu hrozí výjimečný trest. Tedy mezi výjimečnými tresty, především trest smrti. Novák následně svou výpověď odvolal a tvrdil, že byl k přiznání donucen. Hledali se nové důkazy proti němu. A nenašli se. Třeba ta pistole, kterou on teda vypověděl, kde schoval, tak ji schoval na místě, kde proběhly nějaké stavební práce, což znamená, že už ji tam nemohli hledat. Respektive museli by zbourat barák, což teda jim nikdo nepovolil. Já jsem Vladimíra Matouška kontaktoval v roce 2018. Bohužel pan Matoušek už je po smrti. A ten mi, ten mi napsal. Byla to nejsledovanější kauza z konce 80. let, stála nás nemalé úsilí a vlivem listopadové atmosféry a snižování prestiže policejní práce v roce 89, Pardon. skončila jaksi nám soudního přelíčení se pachatele nedočkali. Spis byl prostě na prokuratuře a tam se mělo rozhodovat, co dál. Já jsem tam telefonoval minulý rok a nic jsem se nedozvěděl o tom, jak případ skončil. Zda bylo trestní stíhání zastaveno. Ve své knize Vladimír Matoušek dál píše, že Václav Novák byl propuštěn po revoluci, přestěhoval se do severních Čech a ještě v roce 1999 se zapojil do nějakého vydírání. Já když jsem se tedy od něj dozvěděl, že ten spis skončil na prokuratuře, začal jsem pátrat v jiných archivech než v archivu bezpečnostních složek. A tady přichází to, co se mi povedlo najít na drámec toho, co je v knížce. Protože v Moravském zemském archivu, díky ochotné paní Dleskové, která ten případ našla, jsem skutečně našel další, další spisy, které se týkaly tohohle, toho případu. Protože Byť ten spis v abs je neuvěřitelně rozsáhlý, tak je evidentně vylágrovaný. Ty nejdůležitější věci jsou z něj daný pryč do jiného spisu. Já jsem tedy, ten, ten, novější spis evidentně stále ještě někdy leží na policii a je mu tam dobře, ale to, co se kolem toho dělo dál z hlediska justice, tak to skončilo v Moravském zemském archivu. Takže 3. srpna 1989 byla proti Novákovi a Čoubkovi podána obžaloba odvolávala se jedna, která na Čoubkovo svědectví, na Novákovou výpověď se odvolávat nemohla a odvolávala se na pachové stopy, což tedy bylo trochu málo a 22. listopadu 1989 krajský soud v Brně se rozhodl tenhle ten případ vrátit kriminalistům k došetření s celou řadou úkonů, které mají učinit. Proti tomuto usnesení se v květnu 1990 odvolal prokurátor k nejvyššímu soudu, rozhodl, vlastně odvolával se eh, proti rozhodnutí krajského soudu k nejvyššímu soudu. Poslední procesní úkon, který v tom spisu je zmíněn, který se odehrál, tak se stal 16. července 1990, kdy tedy ten nejvyšší soud České republiky ten tu stížnost krajského prokurátora projednal a rozhodl se, že tu stížnost zamítá. Zamítnuli a zároveň ten asi 20-stránkový přípis znamenal, že na posledních dvou nebo třech stránkách je uvedeno, co všechno mají kriminalisté ještě v tomto případu provést. Další pokračování tohoto spisu z hlediska soudů, z hlediska justice, není. Takže dámy a pánové, já mám důvod tedy domnívat se, že ten vyšetřovací spis, který je v archivu bezpečnostních složek, on má, já nevím, nějakých 20 kartonů. Kvůli tomu, mimo jiné, se do toho nikdo nechtěl pustit. Já, když jsem do toho se do toho pustil, tak jsem zjistil, že ty věci, které se skutečně týkají toho případu, jsou v jednom jediném kartonu, respektive ne, že by v těch ostatních se to netýkalo e, případu, ale byly to nedůležité denníky a další věci, které neobsahovaly vůbec nic. Takže jsem se mohl věnovat tomuhle jednomu kartonu a zjistil jsem, že to skutečně to nejzajímavější bylo z toho takhle vindáno a šlo to, šlo to do jiného spisu, který tedy přesahuje ten, to datum 1.1.1990, a tudíž byť by třeba možná, i pokud by byl uložený v archivu bezpečnostních složek, já se k němu nedostanu bez souhlasu toho útvaru, který ten spis vedl. Co se dostalo do Moravského zemského archivu, to právě byly ty dokumenty prokurátora a soudů, který vlastně se na tenhle ten spis dá se říct odvolávali. Takže jinými slovy, nedokážu vám říct, co tam, jestli některý z těch pokynů, který v tom roce 90 jim ten nejvyšší soud uložil v souladu s rozhodnutím toho Krajského soudu, jestli z toho něco stihli provést, nebo jestli po té, co tedy po revoluci vzrostla trestná činnost u nás tak, jak vzrostla, jestli už se k tomu nakonec nikdo nedostal. Takže podařilo se mi, řekněme, trošičku dopřesnit to tvrzení pana Matouška v knížce, že tedy spis leží na prokuratuře, spis tedy, respektive na, na státním zastupitelství. Jak jsem se přesvědčil, a že to teda trvalo docela dlouho. To jeho moravský brněnský státní zastupitelství přeci jenom tam to bylo takový trošku složitější vyjednávání, ale na státním zastupitelství dříve prokuratuře ten spis není. Částečně se to dostalo do Moravského zemského archivu, do fondu justice a co bylo tedy s těmi nejzajímavějšími, nejdůležitějšími součástmi toho, toho spisu, přímo toho vyšetřovacího, to se v tuhletu chvíli nedá jak zjistit, já si myslím, že ještě někde na té brněnské policii leží do dneška. Ale je, je to samozřejmě takovej můj, řekněme, odhad. Každopádně troufám si tvrdit, že pachatele v tomhle případu známe, protože skutečně to, jak to přiznání Čoupka, tak to odvolané přiznání Nováka naprosto přesně sedí k tomu, co přesně se na tom místě činu stalo, co se, co se tam odehrálo. Není důvod pochybovat a myslet si, jako, že se to třeba neodehrálo, že to mohl udělat někdo jiný. Ne, myslím si, že je to víc než, víc než, jasné. Mám tady pro vás ještě takový jeden malý bonus a já tomu říkám zmatená žurnalistika. Respektive článek, který mě před časem tak nějak jako přiměl se o to, se o to zajímat. V pátek 13. května 2016 brněnská mutace serveru e-Dnes vydala článek právě o tomto případu, který tedy uvádí zmatený letopočet, protože se to nestalo na podzim roku 83, ale na podzim roku 81. Dál uvádí zmatený počet zraněných, protože nebyly tři, ale čtyři. Zároveň taky zmatený popis místa činu, protože se tam e ano, všude se povalovaly zakrvácené obvazy a rukavice. Nepovolovaly se tam čepice, zakrvácené obvazy se tam skutečně nepovalovaly. Stejně tak, když ten článek tvrdí, že, pacha, že kriminalisté pátrali po pachateli se zlatým zubem, tak nemůžu to potvrdit, protože ani v jednom z těch, z těch tisíce stránek, které se k tomu dochovaly, není zlatý zub zmíněn. Ale je tam teda skutečně podle mě opravdový bizár. Cituji z článku. Jednoho z těžce zraněných policistů povolali rok po přestřelce znovu do služby. Kvůli hrůznému zážitku z Brna však požádal o změnu pracoviště. Nechci pracovat v brněnském Bronxu a rád bych nastoupil službu v místě, kde bydlím, zdůvodnil tehdy policista svou žádost o přeložení. Oproti jiným žádostem o přeložení této policejní ředitelství vyhovilo. Policista se přesunul na sever Moravy. Stalo se však něco neskutečného. Asi během třetí služby na novém pracovišti kontroloval v noci auta. Jeden řidič zpomalil, vytáhl z kapsy zbraň, na tohoto policistu několikrát vystřelil a zase velkou rychlostí ujížděl z místa činu. Přiblížil jedlička, míněno bývalý kriminalista brněnské kriminálky, který tady Veronice Horákové bulíkoval bulíky na nos. Pachatele tentokrát policisté dopadli a soud ho odsoudil. Policista se však už na podruhé ze střelby nevzpamatoval a po několika týdnech pracovní neschopnosti dal výpověď ze služebního poměru u policie. Což mě teda vysoce zaujalo, jsem říkal, hele Horáková, jestli jste tady něco vyštrachala, tak proč to neprověřila? A rozhodl jsem se, že to prověřím, protože z toho vyšetřovacího spisu známe jména všech postřelených příslušníků, z nich tedy jeden zemřel, tři to přežili a v archivu bezpečnostních složek si můžete vylustrovat jednotlivé, jednotlivé příslušníky našich ozbrojených sil. Takže jsem se dal do rešerše, a Nestačil jsem se divit. Prošel jsem personální spisy všech zasažených policistů, tak první z poraněných se do služby vrátil v prosinci 82, vzhledem k následkům byl zařazen na kancelářskou pozici. V roce 91 vykonal důstojnickou zkoušku. Nebyl postřelen. Druhý ze zraněných byl přeřazen v dubnu 83 do funkce staršího referenta na úsek strát a nálezů občanských průkazů. Poslední, co se tam dochovalo v jeho personálním spisu, bylo pracovní hodnocení ze září 1990 opět nebyl postřelen. Třetí, kdo nebyl postřelen, byl e, třetí z trojice zraněných, byl to Libor Macků a Tady je velice vysoce zajímavá záležitost. E, tohle je záznam kapitána Králíčka, velitele stanice SNB v Brně. Když tedy měl Libor Macků, a že tam teda v jeho personálním spisu není fotografie, to bych vám byl býval ukázal. A k čemu došlo 20. května 85? V 16 hodin 10 minut jsem prováděl kontrolu přítomnosti zásahové skupiny praporčík Macků Libor, Válek Jozef, kteří posilují výkon služby na zdejším oddělení veřejné bezpečnosti. V místnosti, kde je zásahová skupina ubytovaná, nikdo nebyl a místnost byla zamčena. Dotazem u stálé služby jsem se dozvěděl, že jmenovaní odešli kolem 10. hodiny na svačinu podívat se po mě a na oběd do restaurace Národní dům. Proto jsem poslal do zmíněného pohostinství po šesti hodinách, do zmíněného pohostinství hlídků ve složení a tak dále a tak dále, kteří oba jmenované v restauraci našli a upozornili, je, že si mají dostavit na oddělení VB. Přitom zjistili, že jsou v podnapilém stavu a že nechtějí zaplatit útratu a poroučejí si další pití odmítli z restaurace odejít. Po tomto sdělení jsem vyslal na místo hlídku VB ve složení. Další dva parlamentáři přišli, kteří je opětovně vyzvali. Po jejich důrazném napomenutí se oba dostavili na oddělení VB do místnosti zásahové skupiny. Zde byli zastiženi náčelníkem oddělení Mikulov kapitánem Králíčkem a jeho zástupcem kapitánem Truhlářem. Byli vyzváni, aby se dostavili do kanceláře náčelníka. Výzvu uposlechli. Po příchodu do kanceláře bylo na obou zřejmé, že jsou v podnapilém stavu, a to podle zjevu nezřetelného hovoru v rávorové chůze a dechu. Vrávo, dech? No, ne. Pojďme dál. Oba byly vyzváni k provedení orientační dechové zkoušky na zjištění přítomnosti alkoholu v krvi. Oběma se dechová zkouška se po dechové zkoušce zabarvila trubička přes bílou rysku. To znamená, byli ožralí. Vzhledem k jejich stavu e, jsem, ano, jsem od nich blížší vysvětlení nevyžadoval. Tohle je tedy záznam kapitána Králíčka. Ovšem, Dochoval se, i, dochoval se i tady záznam přímo od Libora Macků, který tedy vyprávil, jak který byl ve službě, si šel posilnit do restaurace. Během obsluhy jsem byl jednou zde zaměstnanou servírkou polit pivem a proto jsem ji následoval do kuchyně této restaurace. Zde jsem si sundal polité kalhoty a tyto servírka odnesla někam k vyčištění. Během doby, co jsem čekal v kuchyni restaurace, mě začal jeden z číšníků vykazovat, i když viděl, že jsem ve spodním prádle. Vzhledem k tomu, že jsem byl jeho jednáním rozhorčen, požádal jsem servírku po vyčištění kalhotu a košile, která byla rovněž polita, aby mě zavedla k vedoucímu restaurace. Prosím pěkně, tady se... E liší verze, protože tedy pan, nevím, co měl v tu chvíli za hodnost, tedy pan Macků tvrdí, že byl vykazován ve spodním prádle, což jako příslušník sboru národní bezpečnosti, kdyby byl vykázán mezi běžné hosty restaurace, považoval za tak nějak jako úkorný pokyn. Zároveň ovšem ostatní zúčastnivší se tvrdili, že ho vykazovali až ve chvíli, kdy už nebyl ve slipech a obléknul si své, své služební gatě zase zpátky na sebe. Prosím pěkně, záznamy pana Macků pokračují, ještě, ještě, ještě se ve službě dostal do podnapilého stavu jednou. Ale to už není tak veselý, jako ta etída v té restauraci s holými hýžděmi takřka musela být skutečně líbezná a já bych u ní skončil. Takže, jak vidíte skutečnost je občas výrazně zábavnější než nějaký smyšlený policejní báchorky, který se vykládají neskušeným novinářkám, který si nejsou ochotní nebo schopní některé věci ověřit. Tolik tedy, dámy a pánové, u konec úvodního referátu. Otevírám diskuzi s díky především Archivu bezpečnostních složek a také Moravskému zemskému archivu. Takže... Krleš. Tak, ještě než se dostanu k vašim dotazům, samozřejmě máte pokud jsem vás s tímto tématem zaujal, tak je pojato v knize Největší záhady zločinu společně s dalšími kapitolami, o některých jsem tady hovořil, o některých zde hovořit budu a o některých zde hovořit nebudu, abyste měli důvod si tu knížku pořídit. Loňské prodeje mě docela příjemně překvapily, tak budu rád dále překvapován. Zároveň bych chtěl zopakovat: 20. únor, městská knihovna v Praze, 19 hodin, malý sál. Martin Lavaj potvrdil účast. Budeme si povídat o záhadách, které luštil. Jednak o záhadě černého zrcadla, to jsme dali, to je takovéto slavné alchymistické zrcadlo, které se tak nějak vzpomíná po celém světě. A podle Martina Lavaje, skončilo asi v Čechách. A zároveň samozřejmě, když se řekne Martin Lavaj, nelze nezmínit jednak měsíční šachtu. E, díky němuž jsem zde, ne zde, v, v Nízkých Tatrách docela promrznul a promoknul. Děkuji mu za to, rád na to vzpomínám. Ale zároveň ona Ďatlovova e, záhadná expedice, respektive její, e, její dodnes neobjasněný konec. Radek mě tedy upozornil, že tady byl donate, já jsem se ho všimnul. Filip Dufek, děkuji Filipu Dufkovi za jeho donate, je to pro radost. Tak doufám, že nejen pro mou, ale i pro jeho. Tak, Dáda Žížela, podle čísla jednacího by si šlo vyžádat rozsudek. No jak chcete žádat o rozsudek, když jednání soudu ani nebylo nařízeno? Není-li není nařízeno jednání soudu, nemůže být rozsudek. Uh. Má jméno zastřeleného plukovník Michal Dlouhý ve svém seznamu padlých v muzeu policie? To nevím, to bychom se museli zeptat Michala Dlouhého, ale nevím, jak, kam až jako šel uh, časově. Tohle je přece jenom rok 81, jestli se soustředí na četníky, tak to už trošičku časově jinde. Nebyl případ inspirace pro díl seriálu Stopy zločinu, který byl z Brna? Neviděl jsem, nemůžu vám říct, jestli tam vidím něco, uh, co, co tam viděli co ty dva se zatkli v průchodu na začátku. No, ty dva kluci, ty museli mít docela zajímavý podívání. Ono teda, já jsem to tady neřekl, ale když se prošlo tím průchodem na dvůr, tak za dvorem byl dívčí internát. Takže já si myslím, že skutečnou motivací pro ty dva bylo něco zcela jiného než lékárna, ale ten dívčí internát, který tam byl, no, musel to být pro ně zajímavý zážitek, protože že jste, jdete za holkama, v průchodu vás zhaftne policajt, posadí vás do auta, potom vyběhne nějaký týpek z lékárny. Policajt s ním chvíli hraje v obíhačku, ten ho potom střelí a zmizí. Muselo to být teda skutečně, no, teda. Tak, e, e, dále zdravím, pane, k obdivu, e, že vás do nich pustí, nedělají popíky? E? Myslím, archivy. E, do archivu m, pouštějí. M, m, Koho, kdo si zamohne ten může do archivu? Zajímalo by mě, co vedlo ty dva odsouzené k přiznání postřelení čtyř příslušníků ve mohli tušit, že by mohli po novém soudu dostat i trest smrti, mohli tež dostat od dostat sodu od bachařů ve vězení. No, já jako nevím, jestli to bylo černý svědomí. Já jsem teda slyšel, že z této dvojice Čoupek Čarek, Čoupek, on pan Matoušek ho přejmenoval v knížce, taky mi tím trošičku zavařil na pár dní, Čoupek Novák, že jeden už je po smrti a možná, nevím, jestli jako takovou tou klasickou vnitráckou poštou pro tebe, že bych se pokusil zjistit, jestli, kde, jestli, by se mnou chtěl mluvit pan Novák, že by se mi po letech k tomu jako, no si nemyslím, že by se chtěl k něčemu takovému přiznat. Takže podle toho, co jsem slyšel, jeden z nich stále žije, ale, ale netuším. Tak Filip Vojtěch, to je pro dádu, a tak dále, jo, jenom já upozorním, k, k aktuálním rozsudkům se můžete dostat e, kdokoliv, protože rozsudek je veřejná listina. Akorát e, vám e, k neradosti vaší, e, pokud ty osobní údaje nemáte, tak vám je v tom rozsudku začerní. Ale rozsudek může získat, kdo chce. E, Vrávorající dech je dech, kdy koncentrace alkoholu je natolik e, velká, že i dech nadýchá vlastní alkohol. <laughs> dech je opilý. E, děkuji za hypotézu. E, myslím, že e, si asi dobudeme představit, v jakém stavu oba příslušníci byli. Jako, že jim to procházelo 6 hodin. No, no, no. E, Tak, e, dále. E, Samuel, Dětlová výprava má řešení v druhém tak říká, v identickém případě už to jen čeká na někoho, kdo to řekne na No tak to nevím, to se můžu zeptat Martina, jestli to náhodou ví, že by to řekl na on. No. Gatě od pivo byl asi typický příslušník VB, u nás se traduje historka, jak četníci zabavili dva demižony pálinky, když se s tím šlo na sou, tak v Dimižonech byla jen voda. No jo, tak to víte, to bylo, tehdy to byla cená kapalina, že jo, to dalo docela práce. E, něco takového e, vůbec e, dá dohromady. Teď tady koukám, Dropped frames, teď mě tady, já jsem měl za to, že to vysílání zatím běželo, jak mělo, ale teď tady koukám 294 droplej frameů, to je nějakých víc než 10 vteřin, tak doufám, že vám to tady neschodilo jako zvuk, což bych byl velmi nerad. David ještě doplňuje, soudce to zjistil, i těsně před vyměsením rozsudku se rozhodl okoštovat. <laughs> Blbý. A Děkuji Láďovi za, za donate, Takže díky, je to bez dotazu, tudíž na dotaz nemohu odpovědět. A to tím maníci z VB ani nevystřelili a ten frajer. Měl toho pachatele schodníků varovat jak. No, e, frajer měl pachatele schodníků, nevím, jestli ne, nikdo z nich nepopisuje, jak byli. E, nebo respektive Čoupek nepopisuje, jak byli domluvení, možná třeba, jestli třeba neměl význout, ale pokud vím, tak v tom přízemí padlo nejméně devět výstřelů, z nich maximálně dva byly od příslušníka, akorát tam jde o to, že on, tedy pachatel, postupoval ze tmy do světla a viděl, zatímco střílející příslušník viděl kulový, takže se netrefil. Mimochodem, náčelníků hlas už je z 92% tam, kde býval. Po té hodině už jenom se 87%. no ještě to není to, já doufám, že tak, že tak do dvou týdnů to bude úplně. Respektive slíbili mi, že budu hůňat, ale že mi, že mi to posune hlas někam úplně nám to, to mi nikdo nesliboval a říkali, že to za 14 dní přejde, nepřešlo úplně ještě. tak Venca, vaše streamy s hostem povídání o konfliktu Ruska Ukrajiny a také povídání o konfliktu Izrael řešení a to umí každý vy máte navíc moc mě tyhle streamy neoslovily. No víte, a já si zrovna myslím, že třeba ten, ten to povídání s paní Kalhousovou mělo svoji hodnotu, protože já jsem nikde nezaznamenal žádný rozhovor o tom, který by vlastně procházel tu historii toho konfliktu, kde by se kde by se vlastně probíralo, jak to vůbec celé vzniklo. A tenhle tenhletem, díru já jsem se rozhodl zaplnit a měl jsem z toho rozhovoru velkou radost, protože se mi fakt, a už jsem to tady říkal, ještě se mi nestalo, že bych za celý hodinový rozhovor do toho nedělal jeden jediný střih. A tady já jsem jeden jediný střih neudělal. E, tak e, dále jde stále objednat vaši jednu knihu jde stále objednat nejenom jednu mojí knihu, ale všechny všechny knihy a, a sice tady, tady, tady takhle nahoru, obchod.baratele.net můžete si tam objednat knížky, nejenom knížky mám pocit, že tričko s logem za tři stovky už se vzhledem k mezitím proběhnuší vlně inflace stalo asi jedno z nejlevnějších triček na trhu, mám pocit No, flip duchvek, děkuji další. Kačky jsem poslal na transparentní účet, díky za vaši práci. Děkuji za vaši podporu. Vaše podpora je teď v tuhletu, v tuhletu chvíli tak nějak to, to, to dá se říct, včetně té reklamy, to jediné, co teď tady rozhoduje o bytí a nebytí tohoto kanálu a pokračování. Každopádně zatím to nevypadá zase až tak zlé, musím tedy. Popatrně zaklepat. E, tak, e, dále. E, mohli by zjistit poletech z DNA z toho Weiglu, pokud by se dochoval. No, to by mohli, ale já mám pocit, že se nedochoval. Radek Štefan, streamy z hosty byly fajn. Víte, to je, tohle je přesně to, o čem teď rozhodnete vy. Rozhodnete vy prostřednictvím svého zájmu. Respektive já si stále si myslím, že když bych měl, i kdybych měl samý negativní ohlasy a nikdo se na to nedíval, <coughs> pardon, <coughs> a přesto jsem byl přesvědčený, že nějaký stream s hostem je potřeba udělat, že to má hodnotu, tak, by, tak bych ho udělal. Ale jinak to je přesně o tom, že teď vlastně je to na vás, co se, co se bude díti a nebude díti. Uh, tak, chtěl bych jen podoknout k minulému streamu o UFO nad jaslovskými bohunicemi. Teoreticky by ho měl zachytit i radar na vojenské posádce v Lažanech u Chomutova. Komár sleduje celou střední Evropu. Nejsem natolik, nejsem natolik vzdělán ve vlastnostech radarů a ve vybavení naší armády a rozhodně nemám přístupy k těmhle materiálům. Řešit politiku ve vašem kanálu snad nebudeme řešit. Prosím, politiku. Co? Neřeším politiku v tomto kanálu. Uh, Martin Stoče, si mi to trapne, musel jsem se vzdálit a unikl mi kdo z příslušníků vlastně zemřel. Prosím o upřesnění pro troubu, jako jsem já. Uh, trouba i inteligenci může uh, tenhle ten přenos vrátit, ale Každopádně já se tady podívám. Ha, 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 ha. Pavel Ševčík, Krejčí, Pres, Macků. Já myslím, že nadstrážmistr... Buď to, to byl ten Pavel, Pavel Ševčík nebo nadstrážmistr Krejčí, který... Uh, který tedy, myslím, že to byl ten Pavel Čevčík, který převzal, který, který převzal snad, nebo jeho jmenovec převzal vedení a ten zemřel asi po dvou dnech v nemocnici. Uh, tak, co říkáte na natáčení seriálu na motivy studny TV Nova? Uh, že si mě přizvali jako odborního poradce a že mě to potěšilo. Uh, Dada Žížela, zase rozsudek. Nemůžete žádat rozsudek, tam, kde nebyl vynesen rozsudek. Na čerpací stanici bylo vypáleno Petra panem Novákem. To by potvrzovalo z v lékárně, respektive jistotu pachatele. Ano, přesně tak. Prostě, když už Novák střílel, tak střílel víckrát. Takže chápu správně, že nevíte, zda li pachatele odsoudili nebo ne, jinak už je to tuším promlčeno. Že? Já vím docela přesně, že pachatel tohoto trestného činu nebyl odsouzen, protože to prostě skončilo to tím, že krajský soud v Brně... Pověsme si to ještě jednou, Krajský soud v Brně. po té, co byla podána obžaloba i tomu i k policii, tomu státnímu zástupci tehdy prokurátorovi vrátil s tím, že je potřeba dopracovat důkazy. Prokurátor se odvolal k nejvyššímu soudu a nejvyšší soud rozhodnutí Krajského soudu potvrdil a Vynesl zcela konkrétní pokyny, co má být v tom případě ještě učiněno. Od té doby, co se týče justice, nebylo vykonáno vůbec nic. Jestli bylo vykonáno něco mezi vyšetřovateli u policie, třeba to nevedlo k ničemu dalšímu, k nějakým novým důkazům, že by si to troufli podat znovu, tak to už samozřejmě říct nemůžu. Ale každopádně z hlediska justice to skončilo tím, že nejvyšší soud potvrdil rozhodnutí krajského soudu o tom, že prostě případ se vrací k dopracování. Kašlátko je zrušené, dříve jste ho měl. Kašlátko je tady, pokud vím, klávesová zkratka, která mi tady na chvíli vypne mikrofon a vidíte, ono taky tady někdy ten vysílací software nemá rád klávesové zkratky a e, tak jsem e, ho e, nikoliv e, neto, ne to, ne, nepoužil. E, super stream o české historii, můžeme se na něco nové těšit. Můžete se stále na něco nové těšit. Já jsem e, až do dnešního poledne jsem si myslel, že dneska bude stream o bratrech mašínech Římská 2. Skutečně oni měli své souputníky nebo řekněme paralelní skupinu, která se, která se tak nějak pustila do stejné formy odboje, byť teda trošičku malinko, malinko chytřejším způsobem, taky dlouho unikali a uvidíme. Uvidíme možná příští týden. Tak, eh, odborní poradce, gratuluji. No, poslouchají vás, nebo tam hodně umělecké licence. Já nevím, já jsem se s nima párkrát sešel, tak nějak jsem jim odvyprávěl, co jsem zjistil, na co jsem přišel. přidal jsem jim ty nejdůležitější materiály a do scénáře nevidím. <laughs> Takže nevím, jak to, jak toto. Eh, ale nechám se překvapit. Mám pocit, že to má mít premiéru někdy na podzim letos. No. Protože říkali, no jestli máte takovou knížku, tak jako si to vydejte. No to by se muselo to by se muselo tak nějak... No, pojďme dál. Bydlím v Brně už tři roky, o tom to jsem netušil. No, vidíte, no, ta, to jsou minulosti. Mašíni to tu dlouho nebylo. Prosím pěkně, to není skupina mašínů, to jsou mašíny římská dvě, ale nebyly tak, řekněme, využití komunistickou propagandou, nebyly tak veřejně znecťování, tak mašiny dělat nemůžete, zase vám přitom skoří dráty jako minule. Ne, nikoliv, jak skončí dráty, to případně uvidíme, ale nejde o mašiny, jde o zcela jinou skupinu. Bob, ahoj, Bob, i střelba na benzínce byla drsná, ten čerpadrář sice přežil, ano, dostal to i do to páteře trvalé následky, ne, jestli Novák, že snad na něj božím ještě předmílá. Netuším, skutečně netuším. Nepouštěl jsem se do švarcovského oslovování přes prostřednictvím úřady České republiky, tak to úplně nevím. Každopádně vzhledem k tomu, že teďka nenatáčím pro žádnou velkou televizi a nemám, pro, nemám nad sebou žádnou velkou dramaturgini, která by mě vynu, donutila se pokusit ho v těch severních Čechách najít, tak dokonce mám pocit, že jsem možná i měnil jméno, takže by to bylo docela, docela zážitek něco takového dělat. Tak e, si myslím, že mě jako to, že nad sebou nemám tenhle ten Karabáč, tak mi to umožňuje pojímat na streamech některé věci i bez třeba takového finálního kroku. Tak, e, aha. budou ještě nějaké záhady v Brně? To nevím. To nevím, uvidíme jestli na nějakou narazím v tuhle tu chvíli si teď nevybavuju, že bych něco na stole měl, takže nedokážu vám na to odpovědět. Jinak samozřejmě jsem se zase zakecal v té půl hodině, takže možná ještě trošičku nastavíme. Těším se moc na další věci kolem chlístovic, si ono podivných mlínů kolem. No, tak doufejme, že bude o čem ještě, ještě vysílat. Já jsem dneska, a to na sebe můžu říct, já jsem dneska dostříhal video, který jsem teda tenhle týden nakropil, který doufám, že bude mít pokračování, protože jsem se dostal do jednoho tajuplného podzemního objektu tady ve středních Čechách, který má mít nacistickou minulost a má nacistickou minulost a který vzývali někteří hledači štěchovického pokladu jako že to je skutečně jako jak říkají francouzi le top v tom v záhadách spojených se širším pojetím štěchovického pokladu takže hrozně mě to bavilo a Budu se, budu se, těšit, že ještě taky dojde na, na druhý díl, protože někdy jeden díl úplně nestačí. Stránská skála. Prosím pěkně, jestli chcete se dívat na video ze stránské skály, tak se vás dovoluji upozornit, že mezi lety 2019 a 2021 vznikly celkem tři řady pořadu tajemné podzemí, které můžete shlédnout na serveru stream.cz které, kde jedna z nich právě pojí, má stránskou skálu, nejenom stránskou skálu. Jak dopadly dezoláti z třetí fázy měsíce, ozvali se po publikaci úterní reportáže? Ne, neozvali se. Já jsem se jako po těch dvou letech docela mě potěšilo, že teda mají 800 tisíc sledujících, což teda samozřejmě proti zdejšímu, kanálu je několik, několika násobně víc, ale před těma, před těma dvěma roky měli taky 800 tisíc sledujících, tudíž se ta jejich nákaza blbosti nešíří, což je dobře. Na druhou stranu získat v Americe 800 tisíc diváků je asi menší práce, než tady sehnat kolik? 134? Já teď nevím přesně. 134 asi. Tak Jo, dokonce mě někdo upozorňoval, že bych měl na Slovensku 134 tisíc, takže už jsem v top 100, jo, což teda uh, u nás jako ještě nejsem. Ale uh, takže dezoláti, dezoláti asi se těma blbostma dál, dál živěj, no já se budu dál živit uh, tím, že se budu pokoušet některé nejblbější věci, na který uh, můžu tady narazit, je uvádět na pravou míru. Narazil jsem, narazil jsem na jednu strašlivou hámotinu jednoho poměrně známého filmaře, ale moje dcerka mě zakázala to ještě tři a půl roku dělat do toho něco říkat, protože chodí s jeho synkem do ročníků a bojí se odplaty, protože ten filmař je velmi slavný, a, a tak nějak moje dcerka ještě v téhle oblasti nemá tak úplně prostrach uděláno. No, e, stačí, že máte nejlepší moderátorský tým na československém YouTube náčelníku. Milý finský krajanku, jak ono se to měří vlastně? co když někdo má, co když ještě někdo. Já musím říct, že když jsem tady se dneska k tomuhle přihlašoval, koukal jsem na to, co se událo v četu, zatímco to tady už bylo založení. A všimnul jsem si, že teda dneska nastavovali zrcadlo, respektive finský krajánek opět zmínil Fausta a vyvolávání čerta. Takže, takže tak. A cofám nad přehradou, je to blbost nebo ne. Já nemám důvod nevěřit posádce vrtulníků a ani nemám důvod nevěřit svědkům ze země, které se vám podařilo najít. Takže odkážu vás na předchozí video obsah k tomuto. Pokud vím, tak si to vybavuju, jestli si to vybavuju správně, tak první úterý v měsíci bude pozítří a půjde ven pátý večer s badateli a první večer s badateli z nového působiště. Takže se na to velmi těším, protože musím říct, že mě to po celou hodinu a tři čtvrtě s Vláďou Šiškou velmi bavilo. Doufám, že bude i vás. A máme tam jedno krásné Nádherné, odhalené UFO, které jsme, kde jsme se zmílili, jak Vláďa tak já, a sám nahlašující musel e, si na to přijít, protože jsme bytostně selhali. A pravda byla docela jednoduchá, překvapivá, neprůstřelná, ale troufám si, e, troufám si tvrdit, že... E, naše teorie byly, nebo moje teorie byla zábavnější. Není ten filmař Igor Klaun eh, nikoliv? Eh, ten eh, to není. Ten mi tady před časem nějak štípnul nějaký, nějaký video, mám pocit. Myslím, že Karla Novák a strčil si ho k sobě na kanál a pak pak nějak hrozně žadonil, ať stáhnu tu žádost o stažení, že to stáhne sám, ale že nechce, aby mu smazali kanál. E, tak ten mám pocit, e, že, e, že snad se mu nějak vyhověl, ale e, nevím, nevím. Jo, a vy teďka e, evidentně začnete střílet e, jména e, současných filmařů, našich známých, e, v naději, že vám řeknu to správné jméno, když se na něj trefíte. Nevím, jak moc dobře mě znáte, evidentně někteří úplně ne, tady Ideko nebo Havrosm úplně netuší, že i když se tady někdo trefí, takže to nebudu potvrzovat ani vyvracet, nemohu se, nemohu se k tomu vyjádřit. Takže, dámy a pánové, tolik k případu Trnitá Brno. Na jednu stranu jsem rád, že jsem se do toho případu mohl ponořit a že jsem se do něj ponořil, protože jiní badatelé se nechali odradit těmi 23 nebo 24 kartony, které k tomu byly a nechtělo se jim do toho pouštět. A já jsem tady uh, velmi rád uh, z toho, že jsem se do toho pustil a že jsem zjistil, uh, že teda um, se v tom dá ještě něco najít. Takže uh, dámy a pánové, 21.10 myslím, že je pravý čas. Už tady napínám své hlasivky ve stále ještě zdeformovaném krku na míru maximální, takže jo, tady jsou ještě zase snahy snahy odhalit odhalit onoho filmaře. Prosím pěkně ne, neřeknu, protože si nedovedete představit, jaký čoromoro by Lucka provedla, to si teda nedovedu představit. I když si teda dovedu představit, co zvládne, tak si nedovedu představit, co by zvládla v takové situaci. A Nechci si to ani představovat, tím spíše si to nechci přivodit. Takže, dámy a pánové, děkuji vám za sledování, děkuji vám za ohlasy. Doufám, že jste se dneska ode mě něco dozvěděli, jste, co jste netušili. Teď tady vidím zase, že mi tady semafůrek schazuje asi na poloviční datový tok, takže. Je, je možný, že jsem se vám tady teďka cuknul. Ládia, první knihu ze všech, co jsem napsal. Jo, to jsou největší záhady kriminalistiky. Stále máme, to už je rok 2018 a minimálně ještě, určitě rok, to ještě bude mít licenci nakladatel a když teda bude chtít jí prodloužit, tak proč bych jí proč bych se s nima nedomluvil. Takže opět odkážu na paní Kolombovou. Pokud ji nenajdete v knihkupectví, tak my ji na skladě máme. A samozřejmě tady tohle to má určitou výhodu v tom, že si, když si ji objednáte přes paní Kolombovou, tady přes obchod.badatele.net, tady, tak vám tam můžeme i něco napsat s paní Kolombovou. Takže Dobrou noc, mějte se pěkně, nebuďme píce, těším se příště, pozítří se uvidíme aspoň na četu, protože budeme premiérovat večer s badateli. Já těším se. Dobrou noc.